Kladně zastavil 3-5 jejich pohledů. Skvěl návnou Čelákovice B. Mluvíte Martin Tomáč, Martin Skilka a Radek Šafr. Na nejvíkem této trojice je Petr Svítila s 37. No a představíme si modřické hráče s 20. Jakub Pospíšil s 8. Lukáš Rosenberg s 13. Martin Miller. Thank you.
Yeah.
čtvrtfinále 50. ročníku mistrovství České republiky pro věc mužů do hejbalu. Dostáváme se do třetího sedu z KC, 5-5.